Asi se teď ptáte, proč má na sobě Luky tady ten ručník. A je to z toho důvodu, že ti obarvíme hlavou, tak se máte na co těšit. No a 10 z 10. Tohle je nejlepší úžas. Vidíte to, jak ten hezky tak drží. Čau a vítejte u našeho dalšího dílu pořadu Chipper Zone. Dneska tady máme další rebelku. Ahoj Naty. Ahoj a já moc děkuji za pozvání. Není vůbec zač. Naty, ty jsi z rebelek nejmladší, je to tak? Ano, je to pravda. My jsme se tady minule bavili se Sofčou o tom, že máte mezi sebou rozdíl 4 roky. Tak mě by zajímalo hnedka takhle ze začátku, jaký to pro tebe bylo na vašich začátcích a jestli si třeba musela udělat něco pro to, aby si jako udržela krok s těma staršíma, anebo jestli to bylo prostě v pohodě přirozený. Já bych řekla, že to bylo v pohodě, samozřejmě, jak i tady Sofča minule říkala, tak je nějaká, nebo jsou věci, které děláme jinak, nebo v který jsme jiný, ale já si myslím, že je to úplně normální, protože i tak jako 4 roky je hodně velký věkový rozdíl, ale myslím si, že se Sofčou vycházíme v pohodě. Super. A teďka teda působíš v rebelkách, ale když bychom se měli vrátit trošičku dozadu, nevím přesně o jak dlouho, o rok, dejme tomu. No, rok, tak 2. ještě před rokem si vystupovala i s čiperkama, je to tak? Ano, je to možná pravda. už dokonce víc než rok. A já mám pocit, že my jsme do čiperku přišli ve stejnou dobu, že jsme byli na tom prvním castingu vlastně spolu. A mě by zajímalo, jak na tu dobu vzpomínáš a jestli máš třeba nějaký zážitek, co se ti takhle vybaví, nějaký nejsilnější nebo tak. No, tak já na to vzpomínám určitě jako jenom v dobrým, protože to byla moje první zkušenost, takhle jako způsobením jakoby před lidma. A jeden z těch nejsilnějších zážitků, co si takhle vybavuju, tak bylo, že jsem měla snad jeden z prvních nácviků a najednou tam vlítla jako manažérka, že prej nám onemocnilo dítě a že teď potřebují nějakou náhradu, tak jsem teda řekla, že půjdu. Přitom jsem ještě vůbec nevystupovala, takže to bylo takový hodně jako stresově jako náročný, ale zvládla jsem to, myslím, že dobře a bylo to moje první vystoupení. Oni ostatní holky z rebelek o tobě často říkají, že jsi taková zodpovědná, vždycky připravená, což si, nebo nemyslíš si to snad? No jako jo, ale někdy teda taky jako občas zapomenu, ale tak kdo ne. Ale jako jo, no, jsem taková zodpovědná, to říkají, no. A to si vlastně i potvrdila tím, že si zvládla ten troják a i to úplně první vystoupení s těma čiperkama, to bylo hustý. To já třeba nevím, jestli bych do toho šel. Ale trošku mi připomínáš třeba Hermionu z Harryho Pottera. Jo, ale já jsem si to taky myslela. Že jo? Protože jako, já nevím, já jsem si vždycky, když jsem byla třeba menší, tak vždycky jsem se koukala na Harryho Pottera a vždycky jako, jo, já jsem Hermiona. Jo, takže jsi faninka Harryho Pottera. Jo, koukám teďkon. Já jsem zjistil totiž, že jsi byla v Harry Potter muzeu, je to tak? Ano. Jaký to tam bylo? Hele, hrozně hustý, jako fakt jsem nečekala, že to bude jako takhle hustý, protože fakt tam byly jako ty ateliéry nebo jakoby prostě přesně ty místnosti, kde se to jako natáčelo, což jako bylo fakt hustý to vidět jako na vlastní oči. Doufám, že jsi připravená, protože teď tady máme část otázky na téma. Tak uvidíme, jestli seš na tom s vědomostma stejně jako Hermiona. Naty, na zodpovězení otázek máš 1 minutu, když nebudeš vědět, prostě řekneš dál. Jdeme na to? Ano. Tak jo. Jaké zvíře dokáže změnit barvu podle prostředí? Chameleon. Správně. Jak se jmenuje sněhulák z filmu Ledové království? Olaf. Výborně. Kolik stupňů má pravý úhel? 90. Správně. Jak se jmenuje krásná královna, která vládla v Egyptě? Kleopatra. Výborně. Jaká je nejdelší řeka na světě? Dál. Je to Amazonka. Aha. Jak se jmenuje holčička, která navštívila říši divů? Alenka. Výborně. Ve kterém sportu se může použít raketa? Tenis. Výborně. Máš ještě 30 sekund. Kdo naspíval píseň Best Song Ever? Dál. Je to One Direction. Jak se jak se jmenuje frontman kapely Kabát? Ježiš, dál. Je to Pepa Vojtek. A poslední otázka. Jak se dříve jmenoval TikTok? Musical.ly. Je to Musical.ly, výborně. Máš ještě 10 sekund, krásně si to stihla. Na to já ti moc gratuluju, získala si krásných 7 bodů, to znamená, že zatím jsi ze všech hostů nejlepší, takže si myslím, že se to dá klidně srovnat s Hermionou a teď už se přesuneme dál. Teďka tady máme část tvoje Jaké je tvoje nejoblíbenější jídlo? Asi kuře na paprice. Kuře na paprice, jo? Už dlouho. Zajímavý. To mi ještě nikdy nikdo neřekl, že by měl nejoblíbenější jídlo kuře na paprice, jo. Ale já ho mám taky rád. Dlouho, už moje Nejlepší koncert, který jsi kdy zažila? Ty jo, ale všechny byly nejlepší. Všechny jsou nejlepší. Všechny. A vzpomeneš si třeba na nějaký, který pro tebe měl třeba nějakou jako
to říct, jako vyšší hodnotu, nebo jak to říct, že by se tam třeba něco stalo, nebo naopak třeba, že bys na něj vzpomínala i jako třeba negativně. No tak jako stal se mi takový menší trapas, kdybych to tak měla jakoby spíš přiřadit těm trapasům. Byl to teda sice menší koncert, ale jako bylo s rebelkama? S rebelkama. A bylo to na Černém mostě a já jsem dělala hvězdu sportem, protože to jsou taky ty mikrofony, který prostě máte tady tu krabičku, abyste byli slyšet. No jenomže já jsem tam tu krabičku jako neměla úplně nějak napevno, jenomže já jsem to nevěděla. A já jsem tu hvězdu udělala a ona mi spadla na zem, takže to ten bylo... Port? Jo, ten port mi spadl na zem, takže já jsem byla jako ježišmarja, co mám dělat. Tak jsem vzala ten port a šla jsem teda za naším zvukařem. Jirko, zdravíme tě. A ten mi to teda spravil, ale jako byl to takový šok, že jsem si říkala, ježišmarja, co jsem to udělala. Jaká je tvoje nejoblíbenější písnička od Rebelek? Tak asi Máš teď, co jsi spřál, to je taková hodně jako nabízející nebo prostě povzbuzující, ano. A nebo se mi taky líbí ještě Náš dej, to je taky hrozně dobrá písnička. A třeba nejoblíbenější choreografie, jestli máš? To je asi ty písničky Máš teď, co jsi spřál, protože to je jako dobrá choreografie, tam tancujeme i hodně jako to je takový to první lás? Jo, tak ta je dobrá, ta je dobrá. Dobře. Poslední otázka, jaký je tvůj největší hudební vzor? No, tak jako těch vzorů mám víc. Třeba Alvaro Soler, to je takovej dobrý zpěvák, my ho teda hodně s taťkou posloucháme, takže se mi líbí ty jeho písničky, takže třeba tenhle. Já bych řekl, že máš takový jeho vibe, no, že když si pustím třeba nějakou písničku od něj, tak úplně si vzpomenu na tebe. Jo, jo. A teď si dáme něco vážnějšího. Podíváme se na tvoji duši. Na ty, kdybys mohla celému světu něco vzkázat, co by to bylo? Mám vás ráda. To je moc hezký, to je hezký. Prostý, jednoduchý, hezký. Co ti v životě dodává největší sílu? Tak určitě kamarádi, rodina a když ani jedna z těchto věcí ne, tak písničky, to taky. Yes. Kdybys mohla na celém světě změnit jednu věc, co by to bylo? No, já bych ve svém teda životě jako neměnila asi nic, já si myslím, že prostě jak má život jít, tak prostě půjde. Takže já bych asi nic neměnila. Všechno má asi být to moc neovlivníme. A třeba jako celkově ve světě, nejenom ve tvém světě, ale celkově ve světě. Ve světě? No, tak to je otázka. No, tak třeba, aby nebyly války, aby se jako lidi měli rádi a nebyli jsme k sobě jako zlí a hnusní. Jak jsi říkala, mějte se rádi. Ano. Máš třeba něco, co tě vždycky pohánělo jít si za svým snem? No, tak asi jako být pozitivní, jako samozřejmě každý člověk je někdy jako smutný nebo takhle, ale jako být pozitivní, no, prostě jako když se třeba něco negativního stane, tak se prostě třeba kouknout na to i z druhé stránky, že jako hele, no tak aspoň vidím, jako tady v tom jsem třeba udělala chybu, tak to prostě přišli zlepším a bude to lepší. To je hrozně hezký jako pohled na život, no, takovej jako dobrý prostě, já tě ho závidím. Jo, no. A poslední otázka na tvoji duši. Co je podle tebe věc, kterou by člověk měl udělat, aby byl šťastný? No, tak jak jsem říkala, prostě být pozitivní, jako nedělat si hlavu z nějakých věcí, co prostě jsou třeba jako v tu chvíli nepřijdou nám třeba zbytečný, ale jakoby, já nevím, nějaká věc, která se může určitě časem vyřešit, tak prostě jakoby říct si, jo, třeba se to časem zlepší, nebo prostě doufat v něco, co by se třeba potom mohlo stát, prostě být pozitivní. To bylo úplně takové pozitivní okénko. Já bych možná ještě dodal, že bychom se neměli prostě dělat hlavu z věcí, které neovlivníme. Přesně. Prostě tady máte věci, které můžete ovlivnit, těma se zabývejte a prostě to, co nemůžete ovlivnit, nechte to být. Přesně, protože časem se to třeba vyřeší. A pak se tomu zasmějete. Přesně. Znáš hru To nebo to? Jo. Výborně, to je ideální, nemusím ti teda vysvětlovat pravidla, takže jdeme rovnou na to. Pizza nebo hranolky? Pizza. Výborně. Zpěv nebo tanec? Zpěv. Kino nebo Netflix? Asi Netflix. Letní nebo vánoční prázdniny? Letní určitě. Koncert anebo jen tak? Chillování doma? Asi koncert. OK. A pes nebo kočka? Pes. A kafe nebo čaj? Čaj. Piješ kafe? Jenom ve Starbucksu, ale jako bez kofeinu. Výborně. Na Instagram na tebe i na vás celkově na Rebelky přišlo několik otázek. Třeba, jestli bude někdy casting do Rebelek na 5. členku. Nebude. Nebude. Takhle jednoduché. Dobře, nebude. A
taky mě zajímá, co tam lidi psali. Máš kluka? Nemám kluka. Nemáš kluka? Dobře, a třeba nějakýho crushe? Jo, tak to mám. Jo. A nebo takhle, máš nějakýho celebrity crushe? Někoho jako z interpretů? Jo, tak teď mě vůbec nikdo nenapadá. Ale tak když jsem ta Hermiona, tak třeba Harry Potter. Líbí se ti Harry Potter? No ale tak jako když byl menší. Počkej, jako ten herec, co je teď, anebo jako ten Harry Potter, kterýho všichni si pamatujeme, ten klučíček s brejličkama? Ten klučík s brejličkama. Ne, se ti třeba Ron? Ne. Ne, to ne. Ne, zrcavý nejsem tvůj typ. I když Hermiona s ním, že jo, chodila potom. To je pravda. No, tak ne, uvidíme, no. kam tě osud zavede. No a kam tě osud zavede, mě ještě napadá. Co chceš být, až budeš velká? No, tak jak jsem říkala, prostě život mě někam zavede, já sama ještě pořádně nevím kam, jo, tak jsem přesně kdybys třeba měla nějaký úplně nereálný sen, že bys chtěla být na měsíci něco zkoumat, nebo to tě neláká? Mě to úplně napadlo, jo. Ale jako asi ne, no. Protože já bych se bála, že pak sletím někam třeba pryč úplně do jiný dimenze, já nevím prostě. Okay. Asi ne. Na ty je něco, z čeho máš strach? No, tak jako těch strachů je víc, ale tak třeba jsem měla, jako menší, tak jsem měla strach ze tmy. To jsem tam měla v pokojičku takovýho ptáčka, který vždycky jsem jako na mamku, mami, zapni mi ptáčka, aby tam jako nebyla tma. To bylo takový menší světýlko, jsem na něj vždycky koukala. A no, jako já jsem se, nebo jako bojím se větších vln, jo, jako ono, jako jo, je to hrozně hezký, ano, ale třeba jako přes telefon, jo, ale jako když jsou ty vlny fakt velký, tak jako to se trochu bojím, nedoporučuji se koukat teda na film Tsunami, to. A ty všichni, Tsunami, ne, to nedoporučuji. Na ty, když se řekne rebelky, tak si asi všichni představí vás, že jste ty hustý rebelky a mě by zajímalo, jestli seš taková i v reálu mimo jeviště, povahově, jestli se považuješ jako, že seš rebelka. No, tak jak kdy, ale hele Luky, já jsem si všimla, že vždycky jak natáčíte takhle ty videa, tak máš i challenge, tak mě napadlo, že bych mohla třeba nějak změnit tvůj styl. Změnit můj styl, jakože by to byla ta challenge? No. Změnit můj styl. Hele, dokud to nebudou vlasy, tak je mi to jedno. No a já jsem si připravila takovouhle krásnou barvu pro tebe. Na ty? No. Už mi vysvětlit, co znamená slovíčko permanent? Permanent? No, jakoby, že to permanent, čteš to dobře? Permanent? No, jako, že tam budeš mít jako trvalé. Tak to jsme si nedomluvili teda tohle. Ty jsi říkala, že budu vypadat takhle, ne takhle. No dobře, tak mi to dej. Tak jo, budu mírnější, možná. A připravila jsem si takovýhle jemnější, normální práškový. Tak to už se tomu docela podobá. No, jakoby, já bych řekla, že to podobnější. Tak jo, tak jdeme na to, jak to mám za sebou. No, tak jo, tak začneme teda růžovou, protože ta modrá by ti tam víc splynula s tím. Sedím tady naprosto dobrovolně. Já se bojím, já ty oči neotevřu. Tak jo, počkej. Pořádně takhle. No ty jsi si jistá, že víš, co děláš. Jo, taková nevinná, andílek. Jo. No, já si myslím, že perfektní. Jo, bomba. Fuj, já to úplně cítím, jak je to mokrý. Ne, já to úplně cítím, jak je to mokrý. Já myslím, že to nikdy nedostanu jako ven z těch vlasů. Že to tam zůstane na pořád prostě. A to cítím, jak jsou tvrdý. Je to takhle zůstane navždycky do smrti. Já s tím ne, ty nemáš ty vlasy, ty máš i na čele. No to mám úplně všude. Jo, to je pravda. 10 z 10. Tohle je nejlepší účes. Vidíte to, jak ten hezky tam drží. Jo, úplně, to je hezký. Tak na ty, já ti to oplatím. No to ne, to jsme se opravdu nedomluvili. Permanent. Budeš blondětá. Jak Agi, budeš vypadat jako Agi a lidi vás nebudou poznávat. No ale tohle jsme si fakt nedomluvili. No dobře, tak budeš blondětá jenom trošku. Asi zjistil, že máš ještě řeben. Jo, výborně, děkuji, já vůbec neumím tady s tím pracovat, tak já budu dělat, že vím, co dělám. Klidně mi rozpustím babičku, to už je asi. Ne, já ti to takhle ti to nechám. Tak, a teď je to asi nechci vidět. Teď vydrž, jenže počkej, potřebuji jenom sponečku, promiň, teď jsem to bouchnul. Vydrž mi tam ze zásoby. Ty máš zásobu sponek? Jasně, já běžně nosím sponečky.
To je dobrý. Běžně nosím sponečky po kapsách. Ježiš, promiň, já jsem ti vypích oko. No. Ježiš, promiň, to jsem nechtěl, tak počkej takhle. Já myslím, že je to dobrý, že už se blížíme k finálnímu výsledku. Moment, poslední detaily. Cítíš se jako v salonu? No, fakt úžasný. Takový andílek a teď zlatý hřeb večera, pozor. Luky, ale já jsem ti tam nic barevného nedávala. No, teda, možná no to teda dávala, teď jsem úplně byl růžovej. Tak, takhle dobrý, líbí se ti to? Počkej, já tě nevidím takhle ze zadu. Když to je dobrý, my jsme úplně, to je hezký. Mně se to líbí, takhle by si měla chodit normálně. No, to ty taky. No, tak jo. Tak třeba nás takhle někdy potkáte na ulici a my se s váma teďka rozloučíme. Děkujeme moc, že jste tu byli. Já děkuju Naty, že jsi přišla, že jsi přijala pozvání. A sledujte nás na TikToku, na Instagramu, všude jsme jako Chipperzone a budeme se na vás těšit zase příští sobotu. Tak ahoj! Čau!